Náš tým vám představí životní příběh našeho pamětníka. Já se jmenuji Anička Šedivá. A já jsem Matěj Novák. Bohatý život českolipského historika byl plný zajímavých životních příběhů z nedávné minulosti. Dal nám zažít dobu komunismu, o které jsme se učili v hodinách dějepisu. Jeho vyprávění bylo zajímavé a mnoho nám toho objasnilo. Pan Ladislav Smejkal byl pro nás inspirací také v lidském přístupu. Byl na rozhovor vždy připraven a byl rád, že mohl vyprávět o svém životě mladým lidem. Bohužel používáme minulý čas, protože se pan Ladislav Smejkal této chvíle nedožil. Víme však, že se na dnešní den opravdu velice těšil. Naším výstupem chceme vyjádřit upřímnou soustrast všem pozůstalým a věříme, že je tu pan Smejkal s námi a má radost z našeho vystoupení. Původně jsme audioreportáž vytvářeli tři. Protože jsme letos nastoupili na střední školy, je naše kamarádka Verča Látová v této chvíli na internátu. Proto jsme pro vás natočili toto video. Přejeme vám hezkou zem. Dobrý den, vážená poroto, zástupci města. Ostatní domů. Náš tým Anička, Verča a Matěj. Bychom vám chtěli představit našeho opaměníka, který je podle toho, jak jsme ho poznali. Laskavý. Aktivní. Důvěryhodný. Inspirativní. Svědomitý. Lidský. A výřečný. Ano, je to Ladislav. Pán Ladislav Smejkal. Jsme rádi, že jsme mohli zachytit život tohoto v České Lípě známého občana. A věříme, že se vám všem naše práce bude líbit snad nejvíce panu Smejkalovi. Kterému děkujeme za příjemné chvíle při projektu. Loučí se Matěj, Verča a Anička. Děkujeme za pozornost. Pan Smejkal je českolipský historik a patriot. Narodil se 30. září 1946 v Benešově nad Ploučnicí. Do České Lípy šel za prací. Přicházel jsem však se smíšenými pocity. Jsem poprvé přijel do Lípy a ucházel se tady o zaměstnání. A šel jsem tady těmi ulicemi a měl jsem si říkal, zvykli si na toto město, nezvykli si na toto město. Bude to prostě místo, které se stane místem mého žití. A nebo odtělat a teču. Po ukončení 9. třídy se pan Smejkal dostal na gymnázium v Děčíně, kompletně bez zkoušek, protože ministerstvo zjistilo, že má nedostatek žáků na střední školy. V roce 1964 šel studovat dějepis a češtinu na Filozofickou fakultu v Praze. Po ukončení studií v roce 1969 začalo pro něj složité období. Například byl přemlouván, aby přešel ke komunistické straně a proto se musel schovávat. Oni na jednu stranu vyhrožovali, a na druhou stranu si mě chtěli koupit. A já jsem prostě říkal jsem si vnitř, že to nemůžu, protože rodiče připravili o majetek, prarodiče připravili o majetek a já bych šel mezi komunisty. To přece není možné, až se různě vyhýbal. Když se pan Smejkal přestěhoval do České Lípy, začal hledat práci. Práci si našel v Českolipském muzeu, kde vytvořil 130 výstav. Muzeu si našlo mezi kolegy přátelé, kteří na něj však donášeli komunistům. Když vyšetřovala státní bezpečnost, tak jsem zjistil, že kolik lidí donášelo.
na mě, že ten člověk, co mě vyslýchal, chtěl získat navrch, takže začal líčit různé věci z mého soukromého života, že já jsem ani nejsem tak hrozný, ale mám strašně špatné přátelé. Pan Smejkal se ze svého života odnesl mnoho vzpomínek po naučení a zkušeností. Řekl jsem se naučil především být skromný a jednoduchý, být otevřený, dokázat v životě se prosadit i v nepříznivých podmínkách. A potom především jsem se dokázal také i naučit, že je ještě něco víc než jenom denní život. Že je něco, co je, bych řekl, hlubinou bezpečí a rájem srdce. To znamená vzdělání, poznání, víra. To je co mě mělo v životě, bych řekl, největší potěšení. Pan Smejkal dokonce získal čestné občanství České Lípy a dodnes se věnuje práci v muzeu a píše do novin. Bylo mě pro mě velké překvapení, to jsem cítil určitou hodnost v tom směru, že přes to všechno, co se v mém životě událo, tak si mě to město dokázalo vážit a ocenit.